Mezi
tím, co už se otáčíme od komentátorského stanoviště, protože budeme opět sledovat situaci na prvních místech. Situace na prvních místech je stále a stále vyměna. Když se tady otočíte vlastně od našeho stanu komentátorů, tak vidíte pořád s jedničkou Jarda Kulhavý, pořád se drží svoje tempo. Za ním Batoj Valapolský, závodník, který se snaží Jardu dohnat. Zatím prostě tempo nemění, kluci si drží pozice, uvidíme, jestli Bartolí dokáže do toho hrozku, tak jak už tady Honza Tyhat říkal, tak asi se to nestane, nicméně aspoň na nějaké aspoň mám to proměné, už už ním, nicméně to tím vědeme, co bude hrozný podřejmě dělat, tady vidíme hodný taktický, všechny závodníky, co se týká fyzičky, protože teď už to bude neuvěřitelně tvrdá dřina i pro Jaroslava Kulhavého a zároveň Bartoloměje Havaka, kteří výjíždí do závěrečného okruhu 5. Strabag českého poháru cross country horských kol. Jaroslav Kulhavý na prvním, Bartoloměj Havak na druhém místě. Tak ztráta stále 0,4 desetiny sekundy. Uvidíme, s jakou ztrátou nastoupí Honza Škárnice. Honza teďka hodně zrychlil. Teď si myslím, že vystřelí to jeho raketový tempo, o kterém tady Honza mluvil, že teďka prostě našeho prvního strany to nikdo jiný než českou trikolorou. Jaroslav Kulhavý s číslem 1, takže budete všichni velký potles pro vítěze dnešního závodu. Jarda zvedá ruce. Přehledem vyhrál tento závod Strabag český pohár horských kol 2018, ale samozřejmě to ještě není konec závodu, máme na trati ještě ostatní závodníky. Uvidíme, s jakou ztrátou se za ním pověsil Bartoloměj Havak, jaký čísličko tam na nás vyskočí. A máme ho tady, polský reprezentant s číslem 3, Bartoloměj Havak. 18 vteřin ztráta na prvního Jaroslava Kulhavého. Second place for Bartoloměj Havak from Poland, ale teď už si pojedeme také pro třetí místo. Jan Škarnicl v tom minisouboji s Ondřejem Cinkem nakonec udržel vyšší tempo a Jan Škarnicl po výborných výsledcích v předcházejících závodech nastupí vítězů také tentokrát. Srámami ta střech a třetí místo, Jan Škarnicl opět nebude chybět, nastupní vítězů závodník se startovním číslem 2, který bude jen několik vteřin před Ondřejem Cinkem, mužem, který jel velkou stíhací jízdu a teď už je také v cíli a nebude chybět na velkém pódiu, kde nemusíte chybět také vy, pokud budete stát u těch nejlepších závodníků, protože teď je čekáme také na číslo 5 a na 5. muže a tohle to bude velký souboj cílové rovnice. Podívejte se na ten souboj o 5. a 6. místo. Nakonec Jan Vastl. Jan Vastl před Matějem Průdkem. Jan Vastl, který... Teď já ti zavolám. Jo, prosím. Tu fakturu. Jo, prosím. Docela technický takový rally, takže fakt jedna z nich takových nejdůležitějších fotí přichází, kterou se vždycky rád rally a uvidíte. Tak my jsme slyšeli, že jsi včera absolvoval jeden vlastně závod, pokud se nepletu, tak v maratonu, je to pravda, tréninkový závod. Nebyl jsi z toho trošku navenej při dnešním závodě? V maratonu ani ne, spíš toho tréninkovýho bohu, který byl předtím, kde jsem vlastně jezdil na horách, pořád. Zkusíš ještě tu skupinku nějakým způsobem dohnat a urobit. Mně se docela líbilo s tou právě, pokud se vzdolce následný sjezd, tam se myslím, že již tak večer měl mohl získat pár vteřin do hru, tam pak tu lokom čtvrtku, ale ten dneska neplný skvěl. A my jsme ještě viděli, že v závěru vlastně Ondřej Cink sebral všechny síly a zkoušel se na tebe dotáhnout, zkoušel tě nějakým způsobem ohrozit na té třetí pozici. Věděl jsi vůbec o tom, že Ondřej máš zádech? Právě jak jsem to poslední kole chyboval, tak jsem dostal na pár vteřin jenom, jak jsem si čekal, když tě čekala to až chvíli jedna, ale v kterým mě dělal, tak bych to přišel. Asi tři odstoupali, tak zbytek tam byl. Pro tebe naštěstí toho nevšlo, diváci, jak viděli skvěle podívanou, tě moc děkuju za rozhovor, gratuluju ke třetímu místu, jestli se určitě vidíme na vyhlášení a... To byl jiný než kategorie expertů a zde budeme vyhlašovat pět umístění, takže na 5. místě se umístil Martin Lidmila, cyklovský klub Polička, na 4. místě Adam Formánek, na 3. místě Pavel Kodl, 2. místo Petr Adámek a 1. místo Luděk Šeler, česká sportovna Specialized Junior NTB tým, takže já poprosím všichni, který jsem teďka jmenoval, aby si vyskočili na pódiu. Ještě jednou rekapitulace, 5. místo Martin Lidmila, 4. místo Adam Formánek, 3. místo Pavel Kodl,
druhé místo Petr Adámek a první místo Luděk Scheller. Takže kde máme Luďka Schellera? Luděk utíká. Česká sportovna specializovaná MTB, tým jasný, pořádně oblíkí svůj dres, ve kterým si dneska závodil. Tady vidíte naše finalisty, tak jak si to přesně rozdali, jak dojeli do pořádně. Ještě hromadně zatleskejte. Od pátého místa Martin Lidmila, čtvrté místo Adam Formánek, třetí místo Pavel Kodl, druhé místo Petr Adámek a první místo Luděk Scheller. Přejdeme teďka konkrétně na stupní vítězů. Jdeme třemi, kterými jsou Lubo Šetlička, Michal Benda a Ondřej Zelený. Teďka poháry, ruce nad hlavou, všichni ještě zatleskejte. Matilda Četinská, Zuzana Kadlecová a první místo Aneta Novotná. Zvěcneme na fotografii a můžeme přejít k další kategorii, a to je kategorie kadetů za Jan Sáska a vítěz kategorie kadetů Jan Zatloukal. Tak kluci zapozovali na fotku, utečou nás body, a protože my přejdeme k další kategorii a není to nikdo jiný než kategorie juniorek, zde budeme opět. Tak ceny máme předané náměstek primátora města Bedřichova, dále ředitel závodu předává taky ceny Milan Hološi, gratuluje všem závodnicím. Holky dostanou krásné papuče a šek na finanční odměnu. Šek si na mě zapomněte následně zemlou v kanceláři závodu, takže všichni svoje ceny a diplomy řekněte nad hlavou, my si vás pěkně zvětšíme a nafotíme do našeho alba. Všechny fotky, které byly pořízeny v průběhu celého víkendu, samozřejmě najdete na webových stránkách pohármtb.cz. Ještě jednou pěti nejlepším juniorům Lukáš Elčner, Jakub Říman, František Honca, Tomáš Tudek a Samuel Jirouš. Tak a přejdeme k další kategorii. Kategorie s označením U23, co jsou ženy, hromadné foto, hromadná rekapitulace. Na třetím místě Tereza Tvarušková, na druhém místě Gabriela Vojtová a na prvním místě Barbora Prudková. Třetí Michal Zekák, druhý Jaromír Skála a vítěz Matěj Průdek. Tak my přejdeme k další kategorii, předposlední kategorii elite, ženy, rozkázky. A tady je vidíte ještě jednou, průběžně jdou za sebou, pátá pozice Barbora Prudková, čtvrtá pozice Hana Ješková, třetí pozice Karla Štěpánová, druhá Jitka Škarnicová a první místo Maja Vlošovská. Jsme rádi, že jste dál společně s námi. Právě teď chystáme vyhlášení pro kategorii celkových vítězů, respektive prvních pěti závodníků, kteří dokázali bojovat v kategorii muže elite. Right now we are preparing the official award ceremony for elite men category. Na pátém místě se umístil Jan Vastl, N1 BFC tým. Těsně pod stupni vítězů čtvrté místo a výborná stíhací jízda Ondřej Cink, Premafor, Montgomery, Rotor Team. Třetí místo vybojoval a zároveň první místo v průběžném hodnocení Štrabák českého poháru Jan Škarnicl, Mika Strek Team. Druhé místo v kategorii muži elite, second place go to Bartoloměj Vavak Cross Racing Team. Bartoloměj Vavak, který je teď na druhém místě, třetí místo Jan Škarnicl, to je on. Vítězem pátého Štrabak českého poháru cross country horských kol Bedřichově se stává biker Specialized Racing Jaroslav Kulhavý. Pětice nejlepších závodníků v celkovém pořadí dnešního závodu na jedno zaváděcí kolo a zároveň 9 plných okruhů.
ti, kteří předávali a předávali těm předcházejícím kategoriím, jsou společně s námi také u stupňů vítězů, co se týká jednotlivých cen, zároveň také šeků a dalších cen od partnerů Strabag českého poháru. Prezident Českého svazu cyklistiky Petr Marek tuto chvíli předává také dres muži, který je stále vedoucím závodníkem Strabag českého poháru i po pátém závodě, a je to dnes třetí, Jan Škarnicl. Je to dres Strabag, který patří na tělo vždy závodníkovi, který skončí na prvním místě v průběžném pořadí. Pět nejlepších závodníků: Jan Vasl, Ondřej Cink, Jan Škarnicl, Bartoloměj Vavák a vítěz Jaroslav Kulhavý. Tak tu máme naše vítěze kategorie elit, kategorie pět nejlepších jezdců. A samozřejmě ještě nám, dámy a pánové, neodcházejte, protože právě teď ve stanu kooperativní